Ahoj děti! Probíráme stranu nadepsanou H3. Pustíme se do druhého cvičení. A toto cvičení. Víte co? Udělejte nejdříve samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte a vraťte se. Určitě řešení porovnáme. Dejte se do práce. No, zvládli, ale nejdříve, než jste to zvládli, tak jste si přečetli zadání: říkej a napiš. A teď to slibované řešení. Takže jste si řekli, že je na prvním obrázku Jahoda. Toto slovo jste postupně napsali. J-A-H-O-D-A. Máte všech šest písmen? Výborně. Uprostřed je na obrázku pohár. Slovo jste napsali postupně takto. P, O, H, A, R. Máme čárku. Mhm. Nechybí nám vůbec to dlouhé A. Máme pět písmen. Výborně. Taky dobrý. No a na posledním obrázku je noha. Napsali jste postupně písmena. N, O, H, A. Tady asi chyby nejsou. Výborně. Fajn, tohle nebylo lehké cvičení. A vy jste ho zvládli.